Jaký krásný den dneska, že? Konečně klid. Fakt, po práci máme trochu klidu. Narušuje to. Tak jo, fakt. Ani po té práci nemáš klid. To je hrozné. To je nějaký blázen. Koupili jsme si motokáru. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super. Pěkné. Golf, jo? 1.8. Ano, ano. Je to Golf 1.8. A je, tady nějaký odez linky. Jo, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. A tady je to víc korodované. Nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu. Čau, mi se. Okay, děkuji. The next day. No, tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Protože my nemáme co po práci dělat, kromě toho, že Han čekuje Tinder, založil jsem mi profil, kdybyste chtěli, dávej tomu follow. Máme toho Platinum. Platinum? To je. Já jsem si Diamond. Ne, to je nejvyšší, ne? Platinum. Diamond, ne? To není. Ne? Han má Diamond. Aha, tak má něco víc zase, jo? Ty dívaný nabuchaný kondi, jaké má ty motylky tady. No a když máš silver, tak ale já jsem hezounek. Aha, takže hlavu fotí svoji a tělo Hanové. Tak. Aha, no, ale proto tu dneska nejsme, takže pokud vás zajímá Tinder, určitě sledujte kluky na Tinderu, ale to není tak podstatné. Každopádně, tohle je naše nová hračka. Byly to vlastně jakoby úplně zbytečně utracené peníze, ale s tím taková prdel, že jsme to prostě museli mít. Je to motokára Sido 270, že? Mhm. On prostě jede na Tinder. On je mimo teďka. Takže je to 270, není to závodní kára, je to půjčovací kára, protože my kdybychom měli půjčovací kára, teda závodní káru, která potřebuje non-stop servis, tak si myslím, že bychom dojezdili tak za 30 minut. A proto jsme se rozhodli, že jsme tady vlastně z Frenštátu koupili tuhle motokáru. Má to, myslím, že 9 koní. Je to oplastované, takže relativně jste nesmrtelní. Ne. ta motokára je víc nesmrtelná. Má to takový ten klasický průmyslový motor, kluci říkají, že to je takový ten motor, co se dává třeba do vibračních desek a takových věcí. Střílí to do výfuku, je s tím mega sranda, jede to docela rychle a můžeme si tady jezdit takhle kolem budovy. Plus máme teďka nově udělanou cestu na plácek, takže odsaď se dá krásně rubat na plácek, na placku se dá projet a jede zase zpátky. Určitě to natočíme i do tohle videa. Takže nemáme vlastně jako ambice, že budeme závodit a dělat také věci. Spíš tady budeme dělat také pretěkarské drifty na motokárách. Není k tomu asi co říct, no. Je to prostě motokára. Nevím, prostě nebudeme se o tom bavit, prostě jdeme jezdit. Kde jde první? Dáme časovku nějakou, ne? Časovku? Já bych spíš boky. Kolik dáme nafukané v těch kolech? 2,5. Dáme víc? Jestli to vydrží takhle. 3,5 bych tam dal. 3,5? Tak to fukneme na 3,5. My ještě laborujeme s gumama, včera jsme jedny píchli už. A chceme s tím trošku driftovat. Ono se to dá, když se rozjedete stama, tak tady kolem té budovy se dá krásně letět třeba 15-20 metrů driftem. Tam je kužel, kolem toho se otočíte a letíte zpátky. Takže vám to teď ukážem a pak si dáme nějakého pijovíčka. Doufám, že se vám to líbí. To je Ferrari totiž. Je to Ferrari nebo Ferrari? Já nevím. Ne, je to super. Jakože asi by se ty peníze dali využít jinak, ale prodali jsme kola na Furtbokem Garage Store, které najdete tady na Instagramu. A řekl jsem si, že ty peníze z těch kol vemu a koupím prostě tohle. Protože kluci z Frenštátu z motokár nám dali mega super cenu, ještě to celé oservisovali, vyměnili olej, udělali nám brzdy, dali nám tam nové gumy, které jsme včera zničili. A vy jste je zničili, já jsem nedělal. Počkej, kdo? To ty si jel, když to píchlo, co kecáš, hej? Ale vy jste mi to naši, tak Krištof zase trefil kanál, jediné, co tam je. No, to je pravda, no. No. Ale je to super. Oni říkají, že tohle má, myslím, 300 motohodin a že tohle bez problému najde 1000 motohodin. No, typek říkal, že ty guby nám vydrží tak měsíc. No, a vydrželi nám hodinu. 45 minut třeba. Ale je to super. Dá se tu nastavovat vlastně vzdálenost pedálu,
a chceme sem akorát dát nějaký volant a chceme na tom dělat nějaké úpravy. Ale klidně napište do komentářů, jaké si myslíte, že bys na tom měl dělat úpravy, protože nás už pár šíleností napadlo a myslím si, že to bude fajn. Takže jdeme dopře. Posta z vás totiž určitě ví, že my jsme koupili rámkáry a motor a máme tu labuť, kterou jsme slíbili, že jednou dáme na motokáru. Jenže my prostě z časového hlediska máme problém s tím, že nejsme schopni dát tu motokáru dokupy. Takže nejspíš bude asi k mání, hodíme ji na právě na Footbokem Garage Store. A je tam nový motor, je tam vlastně rám a musí se to doskládat, nalakovat a tak. Ale pointa toho celého byla ta, že jsme měli takovou tu labuť. A řekli jsme, že tu labuť jednou umístíme na motokáru. Takže teď máme motokáru, máme i labuť a jsme připraveni ji tam dát. To bude kamo strašně fajn, když pojede ta labuť z těch kolotočů po cestě. No po cestě, jako po dráze. Budeme jezdit tady do Frenštátu na dráhu. Jsem domluvený s Martisem Gregorem, že budeme moct jezdit na steering. A plus tady máme svůj Frenštát ring. Ale pro ty, co neví, tak vám ukážu, o jakou labuť jde, protože to už je kolik, to je 3-4 roky? No. Něco takového, že? My jsme říkali, že to uděláme a musíme se zatím stát. O, tady je to, tady je 3-ramínkový volant, to jsem ani nevěděl. Jo, tady je vlastně ten rám té káry. Máme k tomu úplně nový motor, ale je na tom prostě mrda práce, no. A tím, že my na to prostě nemáme čas, tak jsme to nehrotili. Takže kdyby někdo chtěl, bude to k mání na Footbokem Garage Store. A tohle je ta ona proslula labuť, kterou ze spodu upravíme a nasadíme na tu motokáru. Takže kamo, ty pojedeš, nic neuvidíš, ale pojedeš tu labutí. Kamo, to bude strašná bomba, podle mě. To bude strašná bomba. Ale mají korunku, počkej. To je královna, tak se bude jmenovat ta motokára s tou labutí. Královna. To bude bomba. Ještě jak s tím poletíme bokem. Labuť bokem, chápeš? Mm-hmm. To bude styl. Takže určitě nás čeká i tahle úprava v jednom z dílu. A co s tím budeme jezdit a dělat blbosti? Můžeme s tím zkusit nějaké úplně, třeba nevím, nějaké fakt jako nerovné povrchy, třeba tu kostkovou cestu tady. Co to udělá s tím řidičem, protože já jsem jenom včera jezdil a mám úplně monokly tady, tím, že to je tvrdé samozřejmě a každá nerovnost je brutálně cítit, tak to docela bolí. Emko, máš radost? Proč? Že máme nový kompresor a nemusíme už dehonestovat od tvého taťky. Tohle nám přišlo z AH Profi, má to pěkně kolečka, dá se s tím pěkně takhle jezdit. A hlavně už ten M-kuf nemusíme trápit. Jo. Taťka už pro mě zapomněl, že ho máme, že? Mm. Dobrý den, pane taťko od M-ka. My nemáme váš kompresor. Zmizel. Jak jsme dovezli tenhle, on se lekl a ujel. On se natlakoval a pomocí tlaku odjel pryč. No a ne, kdo by se nelekl? To je fakt, takhle monstrum. Tam ukážu náš Frenštát ring. Kdyby nám prasla guma, tak máme náhradní dvě ještě, no? Máme. Ještě jsem objednal nějaké sady. Na stole jsou. Nebo jedeš ty? Mi to jedno. Tak jeď. Kam? No, tak chceš ukázat driftičky a pak ukážu celou trať? Jo. Zahoď to. Aha, no, to šlo včera. Ale tam ten kotrmelec toho motokáru. Počkej, skočím pro druhu toho, mě včera štípali očička. Ne, já si myslím, že to ti nepomůže žádná helma. Tu ještě bys potřeboval tak Hansi step. Ne, ale jede to kolik? 70, myslím? 70, no. Jdem na to. Myslím, že ty gumy tomu... No, ne, tak... Tohle by měla být profilovka na Tinder. Tak. Lajky na Tinderu a ty se z toho prdeli, ty vole. Tady ty prostě drží líp, ty vole. Tak to zahoj, ty to zahoj, ty to, ale... Když je trefí ten kanál, bude dobře. Nesmí. To letí jak svině. O, já děkuju! To neumí. To bylo blízko. Co to bylo? Dneska to tak nejde prostě. Je to. Chceš moc najet. No jasné.
jsem to zahodil a to bylo stejně rovně, vole. Tak jeď víc to a teď. A však já vždycky najedu. Tady máš to puštět? A Han si dal vysoký hory. Udělej na rally, to rally asi nesnáš. Já se nedivím, protože chápeš, ty máš nějak načtenou tu zatáčku. Jako, to bylo lepší. To bylo lepší. No. Já vám teďka ukážu, jak vypadá... Já mu úplně monokly, kamo. Já vám teďka ukážu, jak vypadá French Tadrink. Začneme tam a pojedeme. Takže jdeme na to. Bomba. To je bomba. Nahoď to na špalek, prosím. Ten pán kamion nějak moc nechápal, co se děje. Jo, ten co tam chrape? Jo, on podle mě on vylezl. Pán kamion vylezl, že se zbudil. On vylezl, že se zbudil. A kam jsem projel a on. A pak jsem zpátky on. A já, dobrý den a on. A dobré to je. French Tadrink je fakt dobrý, to mě brutálně baví. Klukům se to tam líbilo na kole. Kamu, jak to, že jsem toho spichl? No. Oh, dívej se. Kamaráde, epes rádes. Dívej se, kolik jsem dovezl štěr. Mě strašně baví, jak to střílí z výfuku. To jedeš, plný, odstavíš a... Tam kdyby se... Nenom oktan booster, tak podle mě lítají z toho výfuku plameny a to kolo. To je bomba. Aha. No tak to je bomba. To je bomba prostě. Víš? Kamo, to je jak na závodech. Tak, přesně. To je nové masakr, počkej, ty nic máš. No, už máš předek. Jo? Jo, už si to. Máš to moc dole. To je bomba. To tam je tři šrubky, ne? A to tudy povolíš? Jo, povolíš. Jo? Musíš si to naštelovat. Povoluji, já Kamo, ale ve Formuli 1 to má rychleji. No ve Formuli 1 to nemají zbytečné plachy.
Tak jo, proč oni jsou profici? My jsme amatéři. Kamo, co se mu stalo? On už není kulatý. Hey, Dunlop, kamo, tak to pojede jiné bomby. Počkej, to je nafokané na kolik? Dal jsem to stejně. Hey, to 4? To je lehké, to je husté. To formulou by měli přeložit 40. No to asi tak 40krát. Ty vole, jsi jistý, že tam sedí? Jo, však tam bylo. To tam bylo, jo? Hane, kolik Pokémonů jsi chytil? Kolik mečů jsi dostal? Jakých mečů? Pokémonů. Kolik oblu... kolik oblu tu jsi chytil? To je to nejde dotknout, ne? Jo, ha. Zbudoval naopak teďkom, takže... Já jsi se naopakol? Jo, vole, tak vidím nápis, tak myslím, že to je volena... Tak kamu kdo by dával nápis dovnitř? Však tady, tady máš Dunlop. Dopředu. Jo, nelogické. Dobře, můžeš jet. Hej, základ je to dotáhnout jen tak lehce, abyste potom jeli na benzínku, čo? A má vám upadlo kolo. Že, Daniel? Co? Že základ je to přitáhnout lehce. To jste přibyli hardy, to jsme tam měli. Takže tohle je hard, tady to nám moc nepomůže. Zkusíme ty zimaky, ale na vleky zase budou strašně pomalé. Nevadí, upraveno, jedeme dál. To tam zajede, no tak, to je boží. Kamo, víš proč? Ale víš proč? Protože to je nízkoprofilový zvedák. To znamená, to je přesně pro takové dementy, jako jsme my, co mají nízké auta. Chápeš, takže když máš i nízkou motokáru... Takže všichni kartingoví jezdci teďka můžete využívat i zvedáky Zahar Profi. Ale oni to nepotřebují. Proč oni to dávají na také ty stojaný servis? Jasné, a kamion k tomu, ne? Kamion bude. Ale, pomalu! Pardon. Pardon. Ale minimálně byste tam měli SPZ-ku. No to dáme, furt károu. Ne, furt bokem, tam servisu. To bude bomba. Dojde dál, Hane, jedeš? Nebo Denis jde? No, hodně stroj. Nemáme chcípak. Ukáže rozbil. Jedný chcípak jsem tady já. Musíš to jedně už ukostřit, ten vypínáš tu není. No tak to nejde, jak je to tam, musíme to rozšířit. Ne, nemu to tak. Počkej, zmenšíme mu to ještě. Dělej, dělej, dělej. Ne, počkej, to je moc viditelné. Tak? No, tak to kamo, nemá šance, ani kdyby chtěl. No to v té rychlosti už to nešlo tak? No. To bylo pfff. Počkej, on nepojede slalom teď. Jo, jo. Jak to vzdal v půlce. Kamu se mám rozklul ten patník. Ne. Dobré, ne? Jo. Teď už to šlo fakt jako bombově. Jo? Jo. Já si myslím, že to nám z tohohle videa stačí. Takže tohle je naše nová kára a vy nám píšte, co s ní máme dělat. Je to tak. Vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.